Honzo, tak už před tím prvním zápasem v Kodani se říkalo, že Slavia očekává hodně tvrdého soupeře, hodně tvrdý zápas. I na tobě je dneska vidět, že to vlastně pokračovalo i v Edenu. Jo, ale nejenom tvrdý zápas, ale Kodaň je velice dobře organizovaný mužstvo, takže i z tohohle pohledu ten zápas je těžký a my jsme rádi, že z těch dvou zápasů máme 4 body, i když cítíme, že jsme dneska z toho mohli vytěžit víc, ale takový je fotbal a musíme brát kvalitu soupeře, takže i ten bod bereme. No vlastně takhle zvučného soupeře jste nepustili během dvou zápasů, prakticky do žádných šancí, dneska neměli žádnou střelu na bránu, vlastně žádnou střelu na bránu neměli ani v Kodani, tak z téhleté obranné stránky asi musí panovat spokojenost s tím dvojzápasem. Jo, já bych chtěl před klukama smeknout, protože ta obranná fáze od nás byla velice dobrá, vlastně jsme k ničemu nepustili a tím, že neměli střelu na bránu, tak to dokazuje všechno. Co chybělo dneska k tomu úspěchu Slavie? Vlastně ty jsi tam měl střelu v prvním poločase z poměrně dobré pozice, měl stok, zkoušel z několika pozic, nespadlo to? Já jsem říkal, no, že jsme měli možná zachovat víc klidu, neskoušet dnes střílet, ale třeba si to ještě posunout, uklidnit se na tom míči v té finální fázi a možná bychom to dotáhli, ale to je kdyby. No. Vypadalo to, že ve druhé poločase vlastně posledních nějakých 20-25 minut se Kodaň soustředila výhradně na obranu. Vy jste sice měli míč na kopačkách, byli jste často před vápnem, ale do žádných větší šancí vás soupeř nepustil. No a pak už to bylo takový, že jsme ten výsledek chtěli prostě urvat jakkoliv, už to nebylo nic moc koukatelného, si myslím, a chtěli jsme prostě to zvládnout před domácíma fanouškama, protože jich přišlo fakt hodně a za to jim chci poděkovat a mrzí nás, že jsme to takhle nezvládli, ale musíme brát bod. Před tím dvojzápasem s Kodaní se říkalo, že to bude klíčový, nebo že to budou klíčové dva zápasy ve skupině, tak jak jste s nimi spokojeni, Slavia z nich vlastně vyšla pozitivně? Jo, tak pozitivně. 4 body jsou dobrý a teď nás ještě čekají ale 2 těžký soupeři a my ty zápasy musíme zvládnout, a to ještě zvládneme, tak jsme tam, takže je to jenom v našich rukách. Co by si řekl dneska k atmosféře v Edenu, k fanouškům? Bomba, tak tady je to každý zápas bomba, takže jim chci i za kluky moc poděkovat, že nás celý zápas hnali a podporovali a jsme rádi, že máme v zádech. Ondro, tak ty si během obou zápasů vlastně s Kodaní udržel čisté konto, tak z téhleté stránky, ze stránky obrany asi musí s tím dvojzápasem panovat spokojenost. Určitě, předvádíme na standardní výkony zádu, kluci pomalu ničeho nepouštějí, už jsem se na to zvyk, já působím spíš takový libero, spoustu věcí já rozehrávám, tvořím nějaké šance, ale já si moc nezachytám, ale jsem to samozřejmě rád, udržíme nulu a dodává to jistotu i tomu mužstvu a stále budujeme. Na druhou stranu i z toho pohledu, že na jedné straně jste nedovolili Kodani jedinou střelu na bránu, na druhé straně Slavia měla i dneska spoustu šancí, tak ten bod, jste s ním spokojení nebo je to přeci jenom trošku málo? Tak samozřejmě chtěli jsme 3 body, chtěli jsme dneska už asi slavit ten postup, ale máme za bod a věřím, že do dalších zápasů je to plusový. Ale dneska, jakoby, že bychom si vytvořili nějakou 100% šanci, se nedá říct, krom té Miňovy standardky, takže ve finále jenom samý střely, takže 100% nic tam nebylo, takže asi 0-0, dá se, že si zasloužený. Po derby se musel kvůli zraněním opět sahat do obrany, nehrál Vláďa Coufal, nehrál vlastně Ondra Koudala, který se stal v těch posledních zápasech stálicí v základní sestavě. Přesto jste to zvládli, tak jak to bylo z tohoto pohledu, jak ty jsi to viděl jako gólman? Tak zvládli jsme to dobře, je to vidět i na výsledku, gól jsme neobdrželi, takže obrana fungovala velice dobře. Je mi líto kluků, kteří se zranili, protože dávali jakoby na standardní výkony a je pro ně škoda, že se zranili. Já jenom doufám, že to nebude dlouhodobý a že podepne pauzu, do toho zpátky naskočí. Vlastně po zisku tohoto bodu vy jste pořád o 2 body před Kodaní. Co to nahrává vlastně do těch zbylých 2 zápasů ve skupině Evropské ligy? Tak nahrávám to, že další kolo můžeme slavit už postup. Když Kodaň ztratí na Zenitu a my budeme bodovat v Bordo, tak máme vlastně už postup.